Takže vítám vás na novoroční přednášce, možná první pravidelné novoroční přednášce. Uvidíme. A tentokrát to bude o sluníčku. Byli nějací lidé, kteří měli za to, že to bude přednáška o astronomii. A nechápali, co sociolog jako může být o slunci. Tak nebude to přednáška o astronomii. Tak. Měl jsem na mysli skutečně takováhle sluníčka. One love, one life, when it's one need in the night. One love.